vás Dušan je tu jako doma, tentokrát v Praze, v Loděnici. Vyčítají vítr, je to tady takový drsný a napínavý a to se nám skvěle hodí, protože dneska bude o drsnou zábavu. Zatímco vy budete jezdit v kajaku, vaše děti si můžou zažít svoji zábavičku, svůj adrenalin a vaše žena, přítelkyně si tady může dát kafičko. Tahle ta dívčina vedle mě, to je Petra. Ahoj Petro, já jsem Dušan. Ahoj, Petra. Petro, ty jsi ještě nikdy neseděla v kajaku. Nikdy v životě. Bojíš se, těšíš se? Bojíš se, těšíš se. A vy se taky bojíte a taky se těšte, protože to bude mazec. Ale chcete adrenalin? Tak ho máte mít. Tak tohle je Henry. Ahoj Henry. Ahoj Dušane. Henry je známý pražský gay. Guide. Gay trošku je co jinýho, to je do jinýho videa. Dneska vám představím jízdu na divoký vodě double kajaku. Ta úžasná věc v tom je, že nemusíte trénovat x hodin. Čili nemusíte trénovat vůbec, je to tak? Čili nemusíte trénovat vůbec. Jo. Takže je to úplně pro člověka, máme tady Petru, ta neseděla nikdy v kajaku, takže přesně pro ní to je? Ano, přesně pro ní to je. Jo, čili pokud jste nikdy neseděli v kajaku a na kanál byste si vůbec netroufli, tak přesně pro vás to je, že přijedete sem na kanál, cestu vám ukážeme a tady už si vás převezme Henry nebo někdo z jeho lidí a s ním se svezete. Henry, co k tomu lidi potřebujou? Potřebujou k tomu pouze dobrou náladu a nadšení. Celý vybavení máme sebou, to znamená součástí je neoprén, helma, špritdeka, vesta, případně rukavice a bádlo. A ještě teda, abyste věděli, double kajak je o tom, že jedete dva, vzadu jedete zkušenější a vy jedete vepředu a ten zkušenější vám říká, co máte dělat. Je to tak? Je to tak nějak, ano. Uvidíte to za chviličku vy sami. Je to, řekl bych, pro všechny věkové kategorie. S námi trénují kamarádi, nejstaršímu je 76 let a jezdí divokou vodu. Čili můžete koupit dárek dědovi. Jdeme na to? Jdeme na to. Kdyby náhodou na kajaku došlo k převrácení, možná máte strach, jak se z toho dostanete ven. Petro, tady máš takový řemínek, za něj když zatáhneš, zaber, vidíte, ta špritdeka se krásně uvolní a pokud jsou hlavou dolů, tak Petra je za 2 vteřiny venku a už krásně doplave. Dneska máme na kanále nádherné počasí, ale pokud by pršelo, není to vůbec na překážku, protože mokrý budete tak jako tak. Jsem úplně mokrá. A bylo to hrozný? Nebylo. Petro, právě jsi vylezla z kajaku, máš za sebou první cestu po kanále, jaký to bylo? No paráda, pak už jsem ani neměla čas se bát. Byla to dřina? Je to docela makačka, no. Jo, Henry ti dává nějaký tam jakoby pokyny? Jo, tak říkal, že pojedeme tam a pak zase tam, ale tak nevím, furt jsem padla prostě dopředu, řídí on a ne já, prostě. To je pravda, ty jsi takový motor, že jo, dopředu hlavně. Akorát se musíš naklánit jako na kole, vít na levou nebo pravou stranu, to je jediná podmínka. Jinak se samozřejmě ten kajak může překlopit, ono je to raz, dva, je to vratký. Ale to je právě ten adrenalin, co jste chtěli! Tak tady ho rozhodně mít budete a není tady v podstatě nic nebezpečného. Maximálně si jenom zaplavete trošku v řece. Tak Petra už je převlečená a teď je řada na mě. Musím si to taky vyzkoušet, abych vám řekl, jaký to je. Na dvojkajaku jsem ještě nikdy nejel. Tak mi držte palce!
všechno. Doufám, že se vám tahle ta adrenalinová jízda líbila. A objednat si můžete na e-mailu, který vidíte na obrazovce, anebo na telefonním čísle. Mějte se krásně, zdraví vás Dušané tu jako doma a zase někdy, někde, ahoj! Pokud byste se náhodou překlopili, tak zvládne vás zvednout v podstatě sám nebo s nějakou minimální účastí, což si teďka ukážeme. Vypadá to, že na tom nic není. Není to úplně sranda, ale vidíte, ten člověk vzadu vás v podstatě drží v nějaké jistotě, nemusíte se ničeho bát.